Reuters. Městečko Dorking v Anglii truchlí. Zemřel totiž jeden z jeho nejznámějších obyvatel. Většinou mu říkali Albi a byla to veverka, Albínka. Zpráva o její smrti mnohé lidi v Dorkingu těžce zasáhla. O to víc, že šlo o smrt tragickou. Veveřího samečka srazilo nákladní auto. Veverka najednou vyběhla z křovy a běžela přes cestu. Tom ale přijela červená poštovní dodávka a srazila ji. To byl její konec. Pak přes ní přijela ještě další auta, takže nemohla přežít. Málem jsem z toho měla infarkt. Nemohla jsem uvěřit, že Albi zemřel. Dávala jsem mu oříšky. Byl jako člen rodiny. Byl šikovný, roztomilý, nádherný. Lidé hned ke kostelu začali nosit květiny a vzkazy. Budeš nám chybět, píší nejčastěji. Zavolala k nám do redakce nějaká paní a řekla, že má velmi špatnou zprávu. Jeden z nejmilovanějších obyvatel Dorkingu prý zemřel. Pak řekla, že bílou veverku přijelo auto a začala plakat. Zpráva o smrti veverky Albi se rychle rozšířila i na internet. Na její počest vznikla i stránka na komunitní síti Facebook, kde se scházejí její početní obdivovatelé.